příběh podle strávy Strop z Jez vzniknul ze života. Dal ho život a skutečně není to žádná fráze, ale je to tak. Většina z nás pracuje v sociální oblasti, tedy z nás tvůrců, až na jedno, který zase je spíš technickým zaměřením a ovládá víc tu kameru. Takže v podstatě, kdyby se řekli historii, tak byl to životní příběh člověka, který se dostal do svízelné situace. Takže teďka budete mít možnost shlédnout dokumentární film Podlaha strávy Strop z Hvězd, kterou zprodukoval Tajofilm. A v podstatě se jedná o 30-minutový amatérský snímek a doufám, že tady vidíte do konce. Tam byla krásná hudba, kterou vám zní ještě teďka v uší, že to bylo opravdu něco nádherného. Jak mu to dlouho trvalo, než to složit? No, ta práce s tou hudbou byla taková postupná, protože já jsem k tomu projektu byl pozván, kdy už v podstatě byly natočeny asi 2/3 filmu a vždycky jsem se jenom chodil koukat do střížny na to, na materiál, který už jsem stříhaný, abych věděl, jakou to má vlastně atmosféru. A Lukáš mě žádal celou dobu, aby ten film nebyl standardně syrovej, aby byl vždycky aspoň trošku, aby tam byla trochu nějaká náhodnota, už proto, že jsou tam hrané pasáže, které v podstatě vytvářela režie, tak, aby to vypadalo, že to má prostě nějaký příběh a nějakou pointu. A celkově jsem na té hudbě pracoval asi 3 týdny, ale zase toho tolik tam nebylo. Bylo to v podstatě jednoduché, ale tak když už potom vznikalo třeba jaro a byl hotový ten domek a už se ten domek začal měnit, tak jsem se vždycky chodil dívat do střižny, jaký to má vývoj, abych věděl, že tahle hudba musí taky trošku růst, že z toho nějakého úzkého posmluvnění je potřeba, aby to trošku rozkvetlo, stejně jako to časové období, stejně jako pan Bakla a stejně jako ten zahradní domek. No. Tak se podělal jen tou hudbou, ale jakož on má zkušenosti i s jinými filmovými díly, tak nám pomáhali trochu ve střižně. Některé jeho rady jsou k nezaplacení, myslím. Myslím, že nám to pomohlo ten film trošku oživit a ještě trošku prosvětlit. A teď se vás zeptali s panem Rokem právě do času. Jestli víte, jaká byla jeho vnitřní motivace na bojová bydala, proč ho pak živit ten vykaštlas? Mě doma vždycky učili, jo. Vždycky buď takovej k druhým, jak chceš, aby byli ti druzí k tobě. Nám šlo o to skutečně vyvolat diskusi i celospolečenskou. Protože když si představíme, že vrazi, násilníci, kteří zaslouží trest, tak mají střechu nad hlavou, mají teplo, mají stravu a nikdo se na tím nějak nepozastavuje. A na druhou stranu je tady velké množství lidí, kteří v podstatě neudělali žádný trestný čin a jsou odsouzeni k tomu být v zimě. Ono to není nic krásného i v létě, být, nemít střechu nad hlavou. Nemít kam si lehnout. Ale my jsme si na to jako společnost tak trochu už zvykli. Prostě jsou bezdomovci. No. A většinou se snažíme upentlit takovým tím, máme svobodu všichni, každý si může dělat, co chce. Dokonce slyšíme, je to jejich svobodné rozhodnutí. Ale ono to není jejich svobodné rozhodnutí. To nám určitě pan Bakla ve filmu řekl a určitě by nám to řekl znovu. Zkrátka, když ti lidé nemohou, nemají kam, tak jsou odsouzeni k hroznému trestu. Ale přitom v podstatě žádný trestný čin nespáchá. Thank you.
Tento motiv jste teda poznali, předpokládám. A teď něco tradičnějšího. Já nevím, jestli je to dostatečně slyšet, ale doufám, že ano. Něco tradičního, myslím si, že Petra Habku a ústřední motiv Zbylo nás pět byste všichni poznali, tak ani formou hádanky to nebudu říkat. Thank you.
Děkuji moc. Děkuji. Já děkuji Patriku Ulrichovi za krásnou hudební tečku dnešního večera. To musím říci, že je pro dnešní večer vše. Já doufám, že se tady nebo možná někde v jiném sále znovu sejdeme u jiného snímku, než je ten z produkce Tajuček film Podlaha strávy, strop z hvězd, který jste měli dnes možnost v premiéře vidět tady v Pardubicích, protože věřím, že tento film jistě nebyl poslední. Ještě na závěr dodám, že pokud budete chtít sledovat aktivity společnosti Tajuček film, můžete na Facebooku, protože mají svoji facebookovou stránku. Takže děkuji vám a přeju hezký večer. Thank you.